Dobré ráno vám všem, teď se cítím zahanben, že nemám kvádro. No, tak pro vás, pro všechny, kteří nemáte kvádro, tak se asi cítíte jako já teď, ale to nevadí. Nicméně já mám taky radost, ja, když jsem vás ráno viděl, tak jsem si říkal, to úplně zapadá do toho kontextu oslavy 100 let výročí. Vypadáte mnohem líp jako než na 100 let, ale... Chvála Bohu za vás, mám z vás taky radost. Je to milé vás vidět a je milé si připomínat všechny ty věci a jak jistě víte, dneska budeme mluvit o Československu. Budeme mluvit o zemi, ve které jsme se někteří z nás narodili. Někteří už se narodili jenom do České republiky. A já to říkám samozřejmě s nadsázkou jenom. A možná ale by bylo zajímavé pro všechny z vás vidět, jak vypadala ta země, když byla založená. Když v roce 18 byla založená, tak vaše určitě bystré oko vidí, že to bylo trošku větší. Že tam byl takový ten kousek, který, který se jmenuje Podkarpatská Rus a že dneska už ho nemáme. Dneska jsme samozřejmě i bez Slovenska, dneska je jenom opravdu Česká republika. Ale dneska si připomínáme, že před stolety vzniklo něco unikátního. A já věřím, že to vzniklo jako díky Bohu. A dneska budeme mluvit hodně o našem národě. Já nevím, jak se cítíte, protože Bible nás učí, že jsme občany Nového království, protože patříme Ježíši Kristu. Nicméně tady na zemi patříme do našeho národa. Bůh nás sem dal, my tady žijeme a je naším úkolem, aby jsme tomuto národu zvěstovali Krista. A já z toho mám radost, že můžeme o tom přemýšlet. Takže tady pro vás, pro všechny, Podkarpatská Rus, která už nepatří k nám, ani Slovensko, ale pořád máme úžasné vztahy. Já jsem do včera zrovna na Slovensku, byli jsme s Pavlem, byli jsme tam sloužit a vlastně budovat vedoucí celého AC, kteří pracují s mládeží a s dorostem. A děláme i nějaké věci, kdy pomáháme Romanovi a, a Barči a Lachovým a dalším misionářům nastavit nějaké misijní hnutí na Slovensku v kooperaci s Nehemí. A oni zase nám pomáhají v romské službě a v dalších věcech, kde oni jsou požehnaní a silní. A mám radost z toho, že česká i slovenská strana spolu spolupracuje I v, té, i v té křesťanské, i v té duchovní rovině. A má to určitě nějaký, nějaký kontext, za kterým je, je Bůh. Ty dva národy jsou si nejblíž k sobě. Všimli jste si nejenom jako tím geografickým rozměrem, ale já nevím, jestli existuje na světě, jestli jsou dva národy, které by měly tak blízko jazyk a kulturu, jako mají Češi a Slováci. Minimálně pro tu moji generaci, kdykoliv přijedeme, všechno rozumíme, nemáme problém. Nevím, jak ta generace je narozená po roku 1993, pro ně to možná úplně nebude tak jednoduché, ale ty národy jsou si velmi blízké, ta kultura je blízká a já mám radost, že můžeme spolupracovat. Dneska si připomínáme 100 let toho, že vznikl, vznikl náš stát. Vzniklo Československo a od toho potom Česká republika. A když sledujete všechny ty pořady, tak si říkáte, díky bože, protože náš národ neměl svobodu. A ti lidi jako Masaryk, Beneš, Štefáník, Kramář, to byli lidi, kteří tomu obětovali svoje životy, aby mohl vzniknout tento, aby mohl vzniknout tento národ, aby mohl vzniknout náš stát. A když jsem o tom přemýšlel, tak jsem viděl ty paralely. I my bojujeme za to, aby tento národ byl spasený. I my jsme ochotní tomu dát všechno. A tihleti muži byli ochotní dát svoje životy, byli ve vězení jenom proto, aby jsme nemuseli být v područí Rakouska, a Uherska a mohli jsme být volní a svobodní. A nevím, jak se na to díváte, ale určitým způsobem, i když já nevím, jak ti, jak ti lidé to měli s Bohem nebo neměli, jsou pro nás obrovským vzorem byli ochotní obětovat svůj život pro národ, pro druhé lidi, aby měli svobodu. A tam je ta paralela s Ježíšem, ježíš říká, že i my máme být ochotní obětovat svůj život za druhé lidi. Takže i náš národ nebo celý ten stát vlastně vyrostl z těchto věcí. Já jsem si připravil ještě takovou, nechci říct že SMSku která trošku směřuje trošku dále ještě než k tomu roku 1918, ale má to souvislost. Já, je to SMS od Jana Amose Komenského. Je to poznámka, abych nekecal, není to SMS, -ka. my si nepíšem normálně. Ale uh, zaujal mě ten výrok, protože Jan Amos už v 17. století, když prožíval všechny ty věci, kdy musel odejít, kdy přišel o rodinu, kdy mu ukradli všechny ty věci, na kterých pracoval, kdy byl pro svoji víru pronásledovaný, tak on napsal jednu takovou věc, kde se píše, že z hněvu, hříchy našimi na hlavy našeho uvedeného, vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí o lide český. Já věřím Bohu, že po přijetí vychřit z hněvu, Komenský už v 17. století věděl, že kvůli hříchům českého národa přijde, jak on říká, vychřice, která smete náš národ a přijdeme o svobodu. Ale taky už prorocky v 17. století řekl a napsal, že věří, že se k nám znovu navrátí ta vláda k našemu českému lidu. On nevěděl, že to bude trvat 300 let. Že 300 let budeme bez svobody, že 300 let bude náš národ utlačovaný. Zajímavé je, že v roce 1918 se tahle ta slova, která on zapsal, naplnili, když je znovu pronesl Masaryk při zakládání Českého státu nebo Československa. Znovu ty stejné věci řekl. Jako kdyby to bylo prorocké slovo, že kvůli těm hříchům a kvůli těm nepravostem, které se děli v Česku, bude 300 let po otroctví, že nebudeme mít volnost a svobodu, ale Bůh je tak milostivý, že po 300 letech dal tu milost, aby postal náš národ a mohli jsme mít volnost a svobodu. Zajímavé je, možná si to pamatujete, že to stejné, tu stejnou větu prohlašoval Václav Havel, když padl komunismus. Chvála Bohu za to, že ať národ náš nebo jakýkoliv jiný, když žije v říších a nepravostech, takže Bůh je tak milostivý a milosrdný, že po těch vychřecích a bouřích dává znovu milost všem těm, kteří ho hledají. A dneska o tom budeme hodně mluvit, protože my žijeme v národě, který Boha nezná. Žijeme v národě, který Boha nectí a přesto je tady obrovská milost, která je v Kristu Ježíši. Tohle je taková malá ukázka toho, jak, jak to vypadalo někdy v roce 1918, ale kdybyste chtěli trošku zapátrat a hledat, kde vlastně náš národ vzniknul, tak se Češi dovídají ve škole, co, co se říká, jaké jsou první známky o tom, že byl český národ nějaký. Napadá vás něco? Slované nás učili, že byla Libuše, která pronášela různé proroctví, těm bych se vyhnul rád. <laughs> a mluvilo se o Libuši, o Slovanech, o Přemyslovi a tak dál. Ta, ta kultura potom šla. Víte všichni, jako že, se, že jsme byli jedním z národů, který byl zasažený evangeliem skrze Konstantina metodě a tak dál. Mohli bychom pokračovat? Ale, co se ve škole moc neučí, nebo minimálně tam, kde jsem byl já, můžete mě pak opravit, kde se dovíme, odkud pochází český národ. Nemyslím teď jako geograficky, protože víme, že ty národy se sunuly někde z východu vlastně směrem do Evropy, na západ, ale vy všichni, kteří čtete rádi Biblii, kde bychom našli náš národ? Adam a Eva, jasně, to je hodně široká odpověď. Super, dostal bys jedničku v první třídě. <laughs> nebo možná pětku, v naší době by nás asi osolili a byl by to v Adam Adama a Eva je taková odpověď, kterou můžete vytáhnout kdykoliv. <laughs> je správná. Pak, když to přeskočíme a máme Noého, tak vám pomůžu. A Noé měl které syny? Ano, Šemcháma Jefet. Takže se to teď je to už ne 50 na 50, ale už se přibližujete. Takže máte jenom tři, tři možnosti. Co? Pro všechny, kteří umíte anglicky, vám dám pomůcku. Tady máte mapu. Šem, chám a jefet. Když se podíváte ty, já nevím, jestli to zkusím možná takhle, všichni Šemovi potomci jsou tady ty fialoví. A vidíme tam hlavně Arábí a tady tenhle směr. Chámovi jsou všichni tady ti žlutí a je to směr tak trošku dolů, spíš na Afriku. A jefetovi jsou všichni tady ti zelení. Všichni ty jeho synové, kteří jsou zelenou barvou. Náš národ byste našli podle toho, co si myslíte, jestli jsme víc Slovani nebo Germáni, jestli jsme víc šmrclí Keltama nebo Slovanama. Těžko říct, spíš si myslím, že se považujeme za Slovany, ale Slovani jsou správně zelení. <laughs> Je fér. A Slovani byste nejčastěji našli tady v těch potomcích vlastně Magoga. Jo, tam jsou, tam jsou jako Kazachstán a tak dál. Ale to, co je podstatné, je, že oni se potom všichni přesunuli a Magog, který je tady nahoře, tak se většinou považuje jako za vznik národu ruského a slovanských. Národ tady, který vidíte jako Gomer, tak ten se většinou považuje jako počátek Keltů a Germánů. Takže jestli jsme trošku tím šmenclí ve střední Evropě, protože Keltové tady žili, pak je vytlačili Slované, všechny ty boje, války, těžko říct, ale jsme, obecně by se dalo říct, buď to potomci Magoga nebo Gomera, asi většina lidí, pokud se považujete za Slovany, byste se přiřadili semka. O Magogovi a Gomerovi, i tady je Gomer, potom ještě nad Černým mořem, je napsáno hodně v Biblii a spíš jako neúplně pozitivní věci. Nicméně chvála Bohu, že on to mění. Že my jsme potomci Jefeta, a chvála Bohu za to, že přesto, že jsme byli odděleni od boží milosti, tak v Kristu Ježíši je to všechno změněné. Takže náš úděl, dalo by se o tom ještě hodně mluvit, tam je spousta věcí, které se týkají těch národů, jejich intelektu, těch synů, jejich fyzického vybavení a tak dál, ale to není úplně záměr toho dnešního kázání. Takže pokud by vám někdo říkal příběhy, nebo které známe ze školy, že jsme z Čechá, Čecha, tak to já nevím, ale Boží slovo říká, že jsme z Jefeta. Náš národ a ty národy, které jsou nám kulturně a jazykově blízké. Takže kdybychom šli dál, tak víme, že český národ, jak jsem říkal, byl velice rychle, dostal milost a přišel tady Konstantin a metodě, kteří přinesli evangelium. Víte určitě, že kvůli evangeliu a Božím věcem byl Jan Hus upálený. Víme všichni, co zažil Komenský, ten jeho hrozný příběh životní. Víme všichni, jak byli pro následování moravští bratři, ty lidi, kteří žili tady o 150 km dál než my, jak museli odejít kvůli své víře, jak byli pro Mohli bychom pokračovat 20. stoletím, jak, vznikla, jak vznikl náš stát, ale potom, jak byl rok 48, 38, když jsme byli zabrani Německem, druhá světová válka, 48 znárodnění, 68, to, co se dělo všechno, ruská armáda, varšavská smlouva v naší zemi. A tak by se dalo pokračovat. Ale my jsme dneska úplně v jiné situaci, žijeme v současnosti, žijeme v době, kdy mnoho lidí vlastně už o tom vůbec ani nepřemýšlí a ani neznají svoje dějiny. Ani neví, co všechno se dělo. A když byste se zeptali, já když mám spoustu rozhovorů s cizincema, víte, co oni si o nás myslí? Oni neznají samozřejmě takhle historii a málo kdo, jako jenom křesťané, kteří se zajímají, tak ví něco o moravských bratrech a tak dál ale čím, kterýma věcma jsme známi jako národ. Ano, číslo jedna je pivo. Na hlavu vypijeme nejvíc piva v celém vesmíru. <laughs> Češi jsou známí tím, že vypijou nejvíc piva. Hrozné, že? A druhý, druhý, druhá věc, o které se píše, když to začnete hledat, mluvíte s lidma. Hokej, jenom pro ty, co mají rádi hokej. <laughs> Někteří lidi, kteří ho nesledují, tak vůbec neví, co to je, že? Třeba jeho američaní. A... Ty mají moc teplo na hokej. Druhá věc je, že jsme známi tím, že jsme jedna z ne, možná nejvíc ateistická zem na světě. Když se řekne Češi, tak oni ví pivo a ateisti. Víte, pro nás je to možná, jako, že jsme si na to zvykli. Ale když řeknete, že jste ateista v Polsku, tak to znamená, jako kdybyste řekli, že jste pedofil. Nebo že jste, že jste prostě někoho zabil. V té kultuře být ateista je vnímané úplně jinak. Jako úplně něco, co je absolutně nepřijatelného. Protože Polsko je tak katolické a ta kultura je tak propojená s tím, že tam je nepřijatelné, abyste řekli, že jste ateista. U nás je to úplně opačně. Lidi to klidně řeknou. Klidně řeknou, že jsou ateisté. A já si na druhou stranu myslím, že se to o nás říká, vyplývá to i ze statistik, že máme nejvyšší počet vlastně ateistů lidí, kteří řeknou, že se nějak nepřihlašují k víře, ale já si myslím, že Češi jsou víc agnostici. Že jsou to víc lidé, kteří neřeknou, že Bůh jako určitě neexistuje, ale spíš, no, kdo ví, jak to je, to si myslíš ty, já si myslím něco jiného, ono asi něco bude. Je to spíš takové, že nikdo neví, jak to je, protože ty lidi se neznají s Kristem, oni nikdy nezažili boží dotek a proto vlastně neví, co si o tom mají myslet a tak se někde hýbou, jako že zlatá střední česká cesta. Neřeknu, že neexistuje, ale ani nevím, jako jestli je. Takže zůstávám v takovém tom nějakém mezi prostoru. Takže bavíme se o našem národě, a jak vidí národy Bůh? Co se můžeme naučit z toho, co říká Boží slovo? Jak on je vidí? Když se se mnou podíváte na Daniel 2.21, tak je tam napsáno, on mění časy i doby, krále se sazuje, krále ustanovuje. Dává moudrost moudrým, poznání těm, kdo mají rozum. Je to jeden z odkazů, kde je napsané, že Bůh má moc měnit celé národy. Že on je ten, který dokáže krále dát na trůn, že on je ten, který má moc, je i se sadit. V Danielovi je jeden takový zajímavý příběh o králi, který se jmenoval Belšasár. A možná všichni, kteří čtete hodně starý zákon, tak víte, že to byl král, který nějak vládl, ale vládl bez Boha, vládl bezbožně a jednou dělal velkou party, možná takovou jak bude dneska u vás doma, nevím, jak budete slavit. Dělal velkou party, kde pozval hodně lidí a hodně se tam jedlo a měli se všichni dobře. Nicméně je tam napsáno, že v jeden okamžik se zjevil prst a začal psát na stěnu. A na té stěně bylo napsáno tím prstem, že ten, že ten král byl vlastně nějakým způsobem zvážen a že byl shledán lehkým. Je tam napsáno to, že neobstál před Bohem. A když si to čtete dál, tak je tam napsané, že on vlastně byl sesazený kvůli tomu, že si nectil Boha, že uctíval jiné bohy. Je tam napsáno, že vlastně určitým způsobem se klaněl bálům a aštoretě, povyšoval se nad Boha a byl shledaný lehkým. Byl to člověk, který neposlouchal Boha. A tohle je jeden ze silných příběhů, že sotva co viděli, jak je napsáno na té stěně to písmo a to slovo, tak ještě té noci byl nejenom sesazený, ale je napsané, že byl dokonce té noci zabitý. On přišel o to království a dokonce přišel i o svůj život. V jednom jediném večeru, kdy byla velká párty, Bůh sečetl jeho králování a ukončil ho. A v čem byl problém, jak jsme říkali? On nectil Boha, který dává život, ale uctívali bohy. Báli a štorety vedl k tomu celý národ, Oni nejenom, že obětovali zvířata, ale obětovali děti. Obětovali další lidi. A Boží slovo říká, že to se Bohu hnusí. Že to nenávidí. Když je někdo obětován démonům. A tak Bůh tohleto celé ukončil. Oni přišli vlastně o, celé, o, celé, o celou tu říši. Médové a Peršané dobili vlastně tu jeho říši a začali vládnout. A tohle je to jenom jeden z příkladů, který čteme ve starém zákoně a vidíme to na Egyptu, vidíme to potom, jak se to táhlo Babylonem, nebo Egyptem, Asýrií, Babylonem, pak vidíme Perzii, Perzie byla překonána Řeckém, pak vidíme Řím, pak vidíme Boží království skrze Krista. Každá ta říše, která nějak vedla to určité území, jako nějakým způsobem, my jsme řekli, že byly to světové říše z dnešního pohledu, tak oni se měli dobře, dosáhli nějakou vrcholu a protože začali hřešit a žili bez božích přikázání, provinovali se proti Bohu, tak vždycky přišla další říše, která je opanovala a tak se to pořád a pořád opakovalo. A vždycky se dovíte, že to bylo kvůli těm hříchům, které dělali. Ten scénář se táhne pořád. Vidíme to dokonce i na Izraeli. Ty lidi žili bez Boha, pak měli nějakou tíseň, kdy jim šlo jako národu o život, tak začali k Bohu volat, Breče, teď se smiluje, Bůh se smiloval, poslal záchranu, oni byli na chvilku v pohodě, pak začali zase se provinět vůči Bohu a zase se celý ten scénář opakoval pořád dokola. A celý starý zákon to takhle vidíme. A člověk si říká, proč to tak je? Jak to, že jim to, jak to, že jim to nedojde? Jako, jak to, že se pořád opakují ty stejné chyby? Proč je to pořád to stejné? Několik set let, možná několik tisíc let. Když se podíváte na Možíše a Jozueha, Jozueho, tak vidíme stejný scénář. Oni byli v otroctví, Bůh poslal Možíše, vyvádí celý národ pryč, vyvádí celý národ pryč z Egypta, oni výjdou, mají se dobře, a ještě na té poušti začnou opouštět Boha a začnou dělat znovu ty zlé věci, ze kterých byli vyvedeni. A tu cestu, kterou šli, kterou bychom my možná v dnešní době dali za měsíc, jestli chodíte trošku jako ruda každý den, tak byste si, myslím, to mohli dát, jak vyšli z Egypta a šli do Kanánu. Za měsíc byste tam byli, i kdyby jsme šli velká grupa. Možná bychom se někteří víc flákali vzadu a bylo by to dva měsíce, ale to je jedno, jestli měsíc nebo dva. Představte si, že oni tam chodili 40 let. 40 let to, co mohlo být za měsíc nebo dva udělané. Protože se pořád motali v těch stejných věcech. A je to smutné, protože to byli lidi, kteří zažili těch deset ran v Egyptě. Oni viděli ty zázraky. Oni viděli, jak je Bůh vodil skrze ten sloup ohnivý. Oni zažili enormní boží zázraky a přesto jim to nepomohlo. A potom vidíme, že přebírá vedení Jozue a dostává se úplně do stejné situace. Oni se odvrátili od Boha. A člověk přemýšlí, a proč, proč, se to tak děje. Proč se vlastně tyhle ty věci... Tady se ještě vrátíme chviličku, když se mi to povede. Proč se... Jo. Tak, proč se ty věci pořád opakují? Myslím si, že odpověď najdeme v soudcům. V druhé kapitole 8. verši se dovíte, i zemřel hospodinův služebník Jozue, synu ve věku 110 let. Pak se dovíte, též celé ono pokolení se odebralo ke svým otcům. Po nich nastoupilo jiné pokolení, které neznal hospodina a ani jeho dílo, jež pro Izraele vykonal. Dopouštěli se toho, co je zlé v hospodinových očích a sloužili bálům chodili za jinými bohy a tak ho uráželi. Zajímavé, že? Myslím si, že to je podstata věci. Tady je napsané, že celý ten národ, co zažil všechny ty věci a byl vyvedený Možíšem a potom Jozuem, takže dopadl špatně proto, že je napsané, že po Jozuvi, který měl 110 let mimochodem, se celé to pokolení, všichni děli, co to zažili, odebrali pryč, že zemřeli a přišlo jiné pokolení. Přišli jich děcka, přišli jejich vnoučata a je tam napsané, kteří neznali hospodina ani jeho dílo. Přišla další generace, která Boha neznala, tak jak to, jako ty otcové a dědové a začali se dopouštět toho, co je zlé v hospodinových očích. A tenhle ten, tenhle ten, pattern, ten vzorek je vidět neustále v každém národě. Že když Bůh někde něco dělá a otcové a dědové jdou za Bohem, pokud ta další generace dětí a vnuků nezažije s Bohem to stejné a nepůjde do těch věcí, tak se odkloní od těch božích cest. Jejich vlastní synové, jejich vlastní vnukové začaly dělat to, co je zlé v hospodinech očích. Tam není napsané, že oni byli jako neutrální nebo to tak neprožívali. Tam je napsané, že začali dělat úplně jiné věci. Že se začali obracet znovu k těm bálům a až to tam. A to je obrovská výzva. Tady je to jádro věci. Národ, který se nepoučí ze své vlastní historie, tak jako ve starém zákoně, musí projít těma chybama znovu. A i to se děje potom, by jsme viděli i v těch moderních dějinách a tak dál. Bůh žehná národy a člověka, který žije podle jeho pravidel. Když člověk a národy žijou proti božím pravidlům a porušují je, nebudou požehnaní, ale budou prokletí, říká boží slovo. Tam, kde se odkláníme, přichází zlořečení. A potom nacházíme pořád ten stejný model, že lidi volají k Bohu, Bůh se smilovává, zachraňuje a oni znovu padají a je to pořád do kolečka. Takže je důležité, aby jsme tohleto měli na paměti, že ten princip se neustále opakuje a my potřebujeme vědět, že musíme se držet Boha a držet jeho přikázání. Jak je na tom český národ ve světle božích přikázání? Já to tam mám trošku modré, úplně nevidím, jestli je tam Římanům, možná vy, co jste tady, tak to uvidíte, ale je tam napsáno, poznali Boha, ale nezdali mu čest jako Bohu. Ani mu nebyli vděční, nejbrž jejich myšlení zavedlo do marnosti a jejich cestná mysl se ocitla ve tně. To je určitě Římanům jedna. Tvrdí, že jsou moudří, ale upadli v bláznoství. Zaměnili slávu nepomítelného Boha za zobrazení podoby pomítelného člověka, ano i ptáků a čternožců a plazů. Proto je Bůh nechal na pospas nečistým vášním jejich srdcí, takže zneuctívají svá vlastní těla. Toto je taková ta pasáž, kde se potom ještě píše trošku dál. A je to tam dál rozváděné. Ale to, co je důležité je, že když člověk, nežije podle božích pravidel a začne uctívat sám sebe to kdo je, začne se věnovat sám sobě. Tak je jenom jeden možný scénář a to je scénář, který vidíme tady. Začne vyměňovat tu boží slávu za tu svoji a začne se věnovat věcem, které Bůh považuje za marnost. A naše mysl, naše hlava, naše myšlení se ocitá ve tmě a my jsme potom nejenom blázni, ale stáváme se otroky svých vlastních vášní. Stáváme se otroky zlých věcí. A to se stalo v Izraeli, to se stalo v Babyloně, to se stalo všem těm říším. A myslím, že se to týká i našeho národa. Žijeme úplně jiným způsobem, lidé Boha neznají, nemají o něho zájem, odklání se od božích pravidel. Přestože kdybych tady mluvil, co všechno se děje zlého v našem národě, chtěl bych vytáhnout ještě takovou důležitou věc. Víte, všiml jsem si z božího slova, že přesto, že národy a člověk hřeší, Bůh je neskutečně milosrdný. My jsme jako národ tady měli Konstantiná metodě, oni přinesli evangelium, začali tady vyučovat další kazatele a ten národ, Velká Morava je dodneska známe, to, to jméno, to slovo zní. Náš národ se proti jim obrátil, a Bůh potom, Konstantina a z lidského pohledu dopadli špatně a ti učedníci byli vyhnaní, ale přinesli evangelium na Balkán a začali dělat velké věci v Bulharsku. Pak vidíme Husa, člověka, který, který, bojoval za boží věci, který bojoval proti tomu, aby bylo odpouštění kupováno nebo prodáváno. Vidíme, že za to zemřel, že to bylo špatné, že to bylo hrozné, že jsme přišli o takovéhoto člověka, který byl rektorem univerzity, nasadil svůj život. Náš národ na tom byl zlé, ale na druhou stranu pán Bůh udělal něco nového, udělal reformací církve v celé Evropě. Když se podíváte dál, 1620, doba temna, prohráli jsme bitvu na Bílé hoře, přišlo 300 let otroctví, germanizace, rekatolizace, všechny tyhle ty věci, ale ve stejnou dobu pán Bůh dá povstat moravským bratrům, kteří jdou, založí misii a ovlivní celý svět. Moravští bratři měli největší misií na světě ve své době. Nikdo neměl větší. Nikdo nezasáhnul víc než oni v té době. Do to funguje. Když se podíváte dál, nové dějiny od roku 1918, máme tady nový, nový stát a přehnala se pro nás výkřice a bouře první světové války nebo předtím těsně komunismus, prostě druhá světová válka, všechny ty zlé věci, národy roztrhaný a přesto na začátku 20. století pán Bůh udělal probuzení a vzniklo letniční hnutí. Na Asuza Street v Americe, ale vzniklo i na Slesku. 1905, 6, 7, prostě tohleto období. Ne. vidíte, tam, vidíte tam ten vzor, že přesto, že, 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 ten národ jde úplně špatně, přesto, že hřeší, přesto, že to jde úplně dokytek, tak pán Bůh se vždycky smilovává a něco z toho udělá, něco, co má obrovský vliv. Hus zemřel, ale byl jeden z těch, kteří, který startoval reformaci. Bylo, bylo, období temna a v té největší temnotě našeho národa jsme udělali největší misijní dílo. Nikdy jsme větší neudělali. Ti lidi udělali 100 let modliteb. V té době největšího temna. A vidíte, jak prostě i když ten národ prostě jde proti Bohu, tak Bůh je tak milostivý, že když se najde pár lidí, kteří ho ctí, kteří za ním jdou, tak on udělá z toho prostě svoje požehnání. A to mě neskutečně naplňuje a já z toho mám obrovskou radost, protože ten vzor pokračuje. My žijeme dneska v době, kdy se říká, že je 0,5% křesťanů v tomto národě. Jeden člověk z 200, jestli chcete, aby jsme ho nedělili na půlku, půlka ze 100, jestli chcete v někdo půlka, nebo jeden ze 200, je to jedno. Představte si, že kamkoliv přijdete ve vašem národě, ve vašem městě, tak vy jste jediný křesťan a 199 není. 199 lidí okolo vás nezná Krista. To je šílené. A jestli, jestli vy tam kážete evangelium a svědčíte, tak těch 199 lidí okolo vás má naději. Řeknu vám horší číslo. Jestli 10 křesťanů má okolo sebe, když to pro pronásobíte, 2000 lidí, a nikdo z nich nekáže Krista, nikdo z nich nemluví svědectví, tak těch 2000 lidí nemá žádnou naději. Pan Bůh nás postavil do této situace a ta, to období vypadá úplně hrozně a přesto vidíme, jak on dokáže v těch věcech udělat úplně nové věci. I přesto, že ten náš národ je na tom takhle špatně, že nás všichni považují za ateisty, pan Bůh může použít každého z vás a může udělat úplně nové věci. Tak jako v té době toho největšího temna. Jestli vám to nestačí, kdybyste se chtěli bavit o tom, jak jsme ve světle božích přikázání. Co říká Boží slovo o smilstvu a cizoložstvu? Nebudeš smilnit, nebudeš cizoložit. Čím je známý náš národ? Možná ne pro cizince, ale pro nás, kteří o tom víme. Jsme známi tím, že je tady polovina národa rozvedeného. Když si to čtete, co se děje, tak lidé jsou si nevěrní. Porušují boží přikázání. A na svoji hlavu strhávají prokletí. Strávají ho na celý národ, jestli polovina národa takhle žije. A není to, není to tak, jako nebylo to tak úplně na začátku. Dneska polovina národa je rozvedená. já jsem si sledoval jsem nějaké statistiky a v roce 1930 se rozvádělo 6% lidí. V roce 50, 12, 80, 30, kolem roku 2040 a kolem roku 2010 už to bylo přes 50% má pořád jako zestupnou tendenci. Nebylo to tak na začátku při založení republiky. Ta společnost, která se odklání od Boha tím vším, co zažila, tak to nese potom i určité jako důsledky. Nese to prostě to, jak se lidé na věci dívají a jak se provinují proti božím věcem. Smilstvo, ciziložstvo, potraty. Všichni určitě víte, že náš národ je, je národem, kdy zabijíme malé děcka miminka úplně nejmenší, že patří mezi národy, kde se zabijí malé děti. Moc se o tom nemluví, protože to nikdo nechce otvírat. Ale děje se to. Lidé proto mají různé prostě argumenty, jak to omlouvat a tak dál, ale faktem je, že zabijíme naše vlastní děti. Četl jsem jednou jednu takovou studii, kde ten autor psal, že kdyby všechny ty děti, které byly zabité, se nechali žít, tak je dneska náš národ dvakrát tak velký. Protože oni by se narodili, Měli by ženy děti, měli by svoje děti, ty by měly děti vnoučata a ten národ by byl možná až 20 milionů. Teď mluvím o tom českém, ne v kombinaci se slovenským. Ale protože celá Evropa, ta kultura vstoupila na tu linku, že si to omlouvají a zabijíme je, tak se pro Proti přikázání. Nezabiješ. Boží slovo říká, nezabiješ. My to děláme jako národ. A jsme viní před Bohem. Polovina dětí v našich rodinách vyrůstá jenom s jedním biologickým rodičem. Dorůstá tady generace dětce, která nebude vědět, jakože, co to je mamka, taťka. Oni budou vědět, já jsem žil s ním, jo, já vím, že on je někdo, to je můj taťka, ale nebydlím s ním, neznám ho. Polovina národa bude zažívat to, že prostě neznají mamku, a taťku, jakože spolu žili. Bude to pro ně úplně nový model, protože řeknou, já to neznám. Půlka dětek takhle vyrůstá. Žijeme v době, kdy mnoho lidí ty věci mají návaznost. Když se lidé začnou v sexuálních věcech být nevěrní a začnou propadat tím vášním, jak je, jak je napsané, že se staneme oběťmi, tak začnou brousit i dovod pornografie. Když si začnete zjišťovat statistiky, byli byste udivení. Drtivá většina mužů v Česku je závislá na pornografii. Moc o tom nemluví, protože ti muži neví, co s tím, a tohle je zdroj, vlastně jak, jak jako sexuální oblast nějak řešit. A neví prostě, co s tím. A lidé jsou, muži jsou otroci pornografie. Je to důsledek toho zlořečení, je to důsledek toho, co, jak, se, jak se člověk a národ odklání od věcí. Protože lidé neznají Krista, nemají ho, tak řešíme i ve věcech, že nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Lidé hledají prostě. Bohy jinde jsou zapojeni v okultismu, vyvolávají dědečky a babičky a dělají různé seance. Je tolik Čechů, kteří si myslí, že když mluví jako s podsvětím, že to je děda nebo babička, že se s ním chcou promluvit. Jsou to démoni. Boží slovo říká, že žádný člověk nemá moc se vrátit na zem a něco tady dělat, ale naopak říká, že jsou to démoni, kteří se převlíkají a snaží se vtáhnout lidi do leček, aby odvedli od Krista. Je tolik věcí, ve kterých se proviněme, vůči základním deseti přikázáním. A český národ na sebe strhává. To prokletí. A proto to tak vypadá. Ale v tu stejnou dobu máme tady obrovskou možnost, že je tady církev. My nejsme národ, kde by nebyla církev, kde by lidé neznali Krista. Jsme tady my jako církev, kterou Pán Bůh povolal, aby jsme nesli evangelium. Aby jsme byli těma, kteří mění ty okolnosti. Kam jako národ míříme? Vidíte tu vlajku? Když jsem byl malý kluk a jezdil jsem vlakem do Prahy, tak jsem se vždycky díval, kde je hrát a naši vždycky jsem malý kluk říkal: Dívej, prezident je doma. Podle toho, jestli vysíla vlajka nebo nevysíla. A já si to do dneška pamatuju. A když vidím tu vlajku, tak jsem na ní hrdý, protože na té vlajce české, kromě těch lvů nebo těch čtyř erbů, je napsáno: Pravda vítězí. A to je úžasné. Představte si, že my jsme možná nejvíce ateistický národ na světě ale nad naším hradem vysí pravda vítězí. Chvála Bohu, protože Ježíš je ta pravda. Ten, ten, ten pojem je od Jana Husa, ten není od Miloše Zemaná ani od jeho předchůdců. To řekl Hus. My tam, nám tam vysí do dneška, že pravda vítězí. A to je úžasná věc. To je úžasná věc. Já jsem to měl někde napsáno a tam, tam se píše vlastně o tom, o té pravdě, že ji máme hledat. Tady to mám, už to vidím, ten citát. Jan Hus řekl, hledaj pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti, neboť pravda tě vysvobodí od hřícha, od dňábla, od smrti duše a konečně od smrti večné. Jenž jest odlučeně večné od milosti Boží. To bylo, chcete překlad? V cizím jazyku, staročeština. Je tam napsáno, on, on se toho držel a byl ochotný proto zemřít. Představte si, že my jako ateistí máme tenhle ten slogan na praporu, který visí nad naším národem. Pravda vítězí. Ježíš Kristus je pravda. On je ten, který vítězí. Je tak napsané, že pravda, že se za ní musí bojovat a že pravda nás vysvobodí od hříchu, od ďábla, od, od smrti, od té smrti věčné, od věčného odloučení té od Boží milosti. A to je úžasné. Já mám radost z toho, když vidím, jak náš národ, na jednu stranu nemám radost z toho, jak žijem, protože vím, že náš národ je na cestě do zahynutí. Jestli, se, jestli náš národ nebude čin pokání, nepřijme Krista, tak je na cestě do zahynutí. Ale ve stejnou dobu je paradoxní, jak, jak Bůh jako jedná s naším národem, že nad tím nejvíc ateistickým národem vysí prapor, pravda vítězí. Chvála Bohu. A my jsme takový národ jako a, takový, já nevím, jak to nazvat, abych se vás nedotknul. Jsme takový divní, trošku jako paradoxní. Představte si, když všichni znáte Járu Cimromana, že jo? Svěrák, jak my jsme na tom všichni vyrostli, celá ta generace. A jeden ze sloganů, který, který se týká víry, je, že říká Jara Cimrman, já jsem bezvýhradný ateista, až se bojím, že mě pán Bůh potrestá. To je český sarkazmus, jako to je ta naše ironie, to nikdo jiný nemá. Děláme si ze všeho srandu, jako. Když mluvíme s cizincem a oni přijedou, tak oni říkají, vy si pořád děláte ze všeho srandu. I to to ty tak jako divně, oni to na nás vidí, že jsme jiní. Češi jsou jako, nějak, jak, jako jsme jiní. Tak jak jsem vám říkal, kdybyste v Polsku dělali to, co dláme my, tak tam by padal svět. My jsme jiní, lidi z toho mají pořád srandu. Jsem bezvýhradný a tady stáž se bojím, že mě pan Luk za to potrestá. Nad, nad hradem máme prostě pravda vítězí, ale Boha tady nevěří. Je to, ano, jak tady, tady zaznělo, je to jako švejk prostě. A Chtěl bych vás vyzvat k tomu, aby jsme přemýšleli o našem národě. Aby jsme nejenom přemýšleli, ale modlili se. Určitě znáte tohle, tenhle ten jiný slogan. Národe český, vrať se ke Kristu. Komenský to řekl už v 17. století, protože to viděl, jak se český národ odklání a řekl národe český, vrať se ke Kristu. Je to moc důležité. Ve zjevení, kam teda míříme, sedmé kapitole je napsané a hle, potom jsem spatřil veliký zástup, který by nikdo nemohl sečíst, ze všech národů a pokolení a lidí i jazyků, jak stojí před trůnem a před beránkem, oblečení do bílých rouch. V rukou měli palmové ratolesti a hlasitě volali, spasení náleží našemu bohu, jenž sedí na trůnu a beránkovi. Jednou ta budoucnost je, že před beránkem a před naším otcem v Nemesích, kde bude obrovský trůn, bude obrovský zástup všech národů a etník a různých skupin a nikdo nebudeme schopni vůbec ani sečíst, tak jenom stane. Budou oblečení do bílých rouch, budou mít ty ratolesti a budou, budou, chválit Boha. Budou chválit za to, že nám dal spásu. A já bych si moc přál, aby náš národ tam byl co nejvíc zastoupený. Aby jsme tam jako Češi a Morava a Slezané byli co nejvíc zastoupení, aby jsme tam mohli stát a uh, uuuu Jesus! aby jsme tam mohli křičet jako a chválit ho a slavit ho aby oni mohli říct, jo, to jsou ty Češi, co byli jako ty nejvíc ateističtí, znáte je, to byli tady tito borci. Oni, dívejte se, co Ježíš udělal, jak je zachránil. A oni tady dneska skáčou a jedem a budeme tam chválit Boha a bude to úplně fantastické. A já vás tomu chci pozvat, aby jsme se natknuli do těch věcí, protože jednou to všechno, co tady žijem, pomine a nebude z toho vůbec nic. Nebudete si vzpomínat vůbec nic z toho, co jsme chodili do práce, co jsme dělali, co jsme zažili a jednou bude ta budoucnost a ta realita toho, jestli budeme stát před Kristem a budeme ho tam chválit a říkat, díky Ježíši, že se mě dal poznat. Díky, že jsi mě pomohl být součástí toho, že jsme zachránili celý český národ. Podívej se na to. A když řekne, dívej, to jsme udělali spolu, já jsem se za ně obětoval. A vy jste šli a vy jste nesli evangelium a proto tady dneska všichni jsme. A já si to moc přeju, moc bych si přál vidět, jak, jak tam stojíme spolu a jak tam jsou ty další. A kniha Zjevení taky popisuje spoustu dalších věcí. Ve 14. kapitole je napsané, padlo, padlo to veliké město Babylon, neboť napájelo všechny národy vínem svého vášnivého smilstva. Je taky napsané, že všechny národy jsou napájené smilstvem. S tím smilstvem se teď nemyslí jenom to sexuální, ale to duchovní že je tady ďábel a že je tady nějaká opozice, která se snaží napájet ty národy věcma, aby je oddělila od Krista. Aby ty národy nebyly s Ježíšem. Aby byly úplně někde jinde. Aby byli prostě v tom duchovním svilstvu, že budou mít Boha a Krista někde bokem. Ale chvála Bohu, že to nekončí tady těma to veršema. Že v čteme, že vlastně závěr bude ta, ta beránková svatba. Že bude svatba, kde bude Ježíš a kde bude jeho církev, která se bude skládat ze všech těch národů. Potom jsem spatřil veliký zástup, který nikdo nemohl sečíst. Jsme tady říkali, že to byl zástup vlastně těch národů, pokolení, lidí, jazyků, jak stojí před trůnem. Je to fantastické. Všechny ty národy budou stát jednou před Ježíšem. A já bych si moc přál, aby ten náš národ tam mohl být celý. Aby jsme tam neříkali, víš, no, my jsme byli takový otojistí, no, asi tady 25 jsem to přehnal, doufám, že to nebude 25. Aby jsme se nevymlouvali, že no, my jsme byli ten nejvíc oni mě to nezajímalo. Chápete, co ti chci říct? Ježíš udělal úplně všechno. on je tady a on říká, já jsem tady s váma, aby jsme ho zachránili, já s váma počítám, já udělám úplně všechno. Všechno je nám dáno ke zbožnému životu, nám je dáno všechno k tomu, a záleží jenom, jak my se k tomu nasadíme, jestli poneseme evangelium a budeme bojovat za tento národ, aby lidi potom ve světě mohli říct: Ty jo, Češi, to je ten, ten národ, co byl nejvíc ateistický, je znovu národem, který posílá misionáře, je znovu národem, který je proměněný moci Krista. A Pán Bůh nás k tomu volá. A přesto, jak náš národ žije prostě a je teďka na cestě bez Boha a jde proti Božím přikázáním, tak Boží slovo platí pro každého z nás, že je napsáno třeba ve skutcích. A nyní skutečně vidím, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě je mu milý ten, kdo v něho věří a činí, co je spravedlivé. Ten vzor, kterým jsme tady mluvili, že přestože národy žijou bezbožně a dělají zlé věci, pokud jsme jednotlivci, kteří milujeme Boha, jdeme za ním, tak je napsáno, že v každém národě mu milí ten, kdo ho miluje a kdo žije spravedlivě před Bohem, kdo žije podle jeho přikázání, tak se vymyká těm národům. A Pán Bůh na základě toho potom slyší modlitby těch spravedlivých. Bůh zkřísil Krista z mrtvých a posadil ho po své pravici v nebi. Vysoko nad všechny vlády, mocnosti, síly i panstva. Nad všechna jména, která jsou vzývána jak v tomto věku, tak i v budoucím. Všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil ho svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všechno, co je. Ježíš je ten, odkaz je Efeským 21 až 23. Bůh je ten, Ježíš je ten, který byl zkříšený a sedí vysoko, je napsáno nad všema mocnostma, nad všema vládama, nad všema knížectvíma, nad vším, co by se chtěl pozvedat. Ježíš je nad tím vším. A já bych chtěl na závěr vám říct, že my tady jsme a náš národ nějakým způsobem jde dopředu, jde někam, a nezávisle na tom, každý z nás si můžeme vybrat, že můžeme následovat Krista. Můžeme mluvit milý tím, když budeme zachovat jeho přikázání budeme chodit po jeho stezkách. Přestože náš národ je 0,5% zachráněných lidí, kteří věří v Krista, Bůh to může změnit. Jak změnil Ježíš celý svět? Kolik na to měl lidí na začátku? Kolika lidem se věnoval? Dvanáct 12. 12 lidí, kteří s ním chodili, on se jim věnoval tři roky a obrovský vliv to mělo na celý svět z dnešní doby. Moravští bratři, dávám hádanku. Kdo uhádne správně, tak ho pozvu na kafe. A, a hádanka bude češka. Kafe je drahé. Ne, dělám si legraci. vámi, jestli budete zvědět někdo odpověď. Kolik mužů a žen se začalo modlit, mezi moravskými bratry a začalo vlastně to modlitevní hnutí, jak to řeknu, co nejdůležitě. Kolik to bylo lidí, kteří začali to modlitevní hnutí, které potom trvalo 100 let? A -a. a, -a. <laughs> Zkoušíte, že? Tak je to... A těch žen bylo tak jako počet hodin ve dne. Ano, správně. Jana Makavčo, když to byli. Ženy, tak jich bylo 24, a těch mužů bylo. Taky 24. <laughs> Dohromady jich bylo 48. Oni podepsali spolu takovou umluvu na začátku, že slibují před Bohem, že se budou takhle modlit hodinu denně za evangelium, za národ, za tu misi. 24 žen a 24 mužů. Nebyly to tisíce. Byla to grupa prostě lidí, která se takhle rozhodla před pánem. Pak se to samozřejmě rozrostlo. A oni byli schopni udělat to, že se to přelývalo z generace na generaci. Že to neskončilo, jak jsme říkali u Jozueho, že zemřelo to pokolení, jejich děcko už Boha neznali a začali dělat zlé věci. Oni byli schopni to předávat po několik generací, protože to fungovalo sto let. Já bych si moc přál, aby jsme se mohli v tomto posunout. Poprosím kapelu, aby přišli dopředu a aby jsme mohli teďka jít před, před našeho pána. Aby jsme mohli jít za ním a mohli jsme se teďka modlit, abyste mohli udělat to co, to, co vnímáte, že k vám Duch Svatý mluví. My jsme církev, jsme církev Ježíše Krista. Ježíš mnohokrát mluvil o tom, že jsme jako ovce, které jsou poslané mezi vlky. Že jdeme do nepřátelského prostředí, kde to není příjemné. Ale Ježíš taky mnohokrát mluvil o tom, že On je s náma. Že jsme světlo, že ty jsi světlo, které Pán Bůh posílá do temnot. Že jsi světlo, že tě Pán Bůh posílá k těm, k těm lidem, kteří jsou okolo tebe, kteří ho neznají. A on nás poslal k tomuto národu. On nás poslal do těch míst, do těch měst, kde bydlíme, do těch zaměstnání, do těch škol, aby jsme přinesli světlo Krista, aby na nás lidi viděli a měli šanci uvěřit.